Obec Chlebičov slavila Dny obce. V průběhu několika dnů se občanům místním i hostům z okolí představil bohatý, důstojný, kulturní a společenský program. Začínali jsme včera, to znamená v sobotu podvečer. A musím říct, že já jako starostka obce jsem naprosto nadšená. Podívejte se sami, kolik lidí přišlo. Díky vám všem. Děti i dospělí si užívali zábavu pod širým nebem. Malí účastníci s radostí využívali zajištěné aktivity, jako třeba oblíbené malování na obličej, nebo se proháněli v nafukovacích atrakcích. Mnozí si možná poprvé vyzkoušeli vodní zorbing. Milovníky hudby různých žánrů potěšily koncerty vystupujících kapel. Včera jsme přivítali kapelu Horký žeslíže Revival, no a o 9 vystoupila hlavní hvězda našeho programu Janec Ledecký se svou skupinou a byl to šlágr. Bylo to famózní, spousta lidí, jsme spokojení, jsme nadšení, pořadatelé naprosto bezvadní a přidali se všechny obecní složky, to znamená zahrádkáři, chovatelé, SK Viktorie, klub seniorů, hasiči, myslivci, všichni pro naše lidi uspořádali bohaté občerstvení, FC Bžl přidalo své kolo štěstí a zábavu. Dospělí se usadili na připravené lavice a pochutnávali si na voňavých a lahodných dobrotách. Představil se zde také mistr v ovládání biče. Tím však akce nekončila. Následujícího dne byla v místním svatostánku sloužena mše svatá. Druhý den, Dnů obce Chlebičov, to znamená neděle, tu jsme zahajovali takovou slavnostnější mší svatou v naší kapličce Panny Marie Ružencové, poté následoval slavnostní oběd s hosty. Těmi hosty, myslím, sousední starosty, tedy starostky ze sousedních obcí a také z naší partnerské obce slovenské Liptovské Revůce. Při ní děkovali věřící za boží přízeň a ochranu. Následující hodiny byly plné hudby, zpěvu a lidového folkloru. Přítomní se zaposlouchali do slovenských písniček spolu s vystupujícími a mnozí si s chutí také zaspívali. No a po obědě už jsme se zase přesunuli sem do našeho bezvadného areálu koupaliště zvaného Lipio, abychom přivítali právě folklor z Liptovských Revůc. Vystoupili jejich heligonkáři a také fujary a bylo to moc hezké vystoupení. Program dále pokračoval a mezi své příznivce přišlo hudební duo Aramis se svým připraveným pásmem. Někteří hosté využili příležitosti a s chutí si zatančili. Moc ráda bych poděkovala hlavní organizátorce, magistře Petře Staňurové, za to, že už je to rok zpátky, kdy pro nás všechny ty atrakce pro děti i zábavu objednala. Srdečné díky patří obecním zaměstnancům. Velký dík patří obecním zaměstnancům, kteří už týden předem připravovali tady ten náš bezvládný krásný areál, kteří se podíleli na úklidu, na v podstatě veškerém zajištění kapel a účinkujících. Srdečně vám děkuji, no a samozřejmě děkuji vám všem, co jste přišli. Během celého dne mohli zájemci přispět na charitativní účely. Toto několikadenní slavnostní setkání nebylo jedinou akcí tohoto druhu v rámci mezinárodní spolupráce. Dny obce Chlebičov jsou třetí akcí, která byla zařazena do programu, dotačního programu Interreg VA Slovenská republika, Česká republika, kde jde o dotaci z fondu malých projektů a jde konkrétně o kulturní spolupráci mezi obcemi Chlebičov a Liptovské Revůce. V rámci dotačního projektu a dotace byly zakoupeny dva pěkné stany, pivní sety, to znamená lavice se stoly, dva plynové ohřívače, abychom mohli spolu strávit i příjemné večery a nemrznout, ale počasí vyšlo na jedničku a tak jsme vděční. Z Chlebičova, Radana Doležilová.